Dobrý ráno, Ivanko, ahoj. Máš chuť na snídani? Už kokrhaj kohouti. No, ale my jsme se trošku přespali, je neděle, děláme ty saláty tady, tak jsem ti chtěl ukázat, až přijedeš. V návštěvu jsem, tak budeš mít dobroty, jo. Dáme si salátek, máme tady šnitla, všechno to je biologický, jo. Tady máme rukola salátek, natrhal jsem kopřivy čerstvý, máme salátek petrželku, pak máme taky fíky, nebo datle to jsou, jo, to všechno dovezený sice, jo, ale z těch biologických farem v Africe a co já vím, kde ve Španělsku, grapefruity máme, pomeranče, to bude asi snad někde z Izraele, nebo co, avokádo, chlebíček, biologický z našeho obilí, čajíček jsem udělal šalvěový, jsem natrhal, už tady pěkně kouří, jo, vidíš, že tam, no, asi to není vidět. Hleničku, no jogurtek si dáš, ne? Můžeš si dát jogurtek si můžeš dát borůvkovej, jo? A nebo dneska jsem si řekl, že by si mohla chtít teda jako až jedeš, jo? Tak já teda jako to vidím rozumně, jo? Musíš být trošku větší, než tohle to všechno zvládneš. Tady s mléčnou šokoládou, jo? Jogurtek. A nebo tady je jeden s zahradními plody, jo. Ať si dáš, jaký chceš, mlíčko samozřejmě biologický, jo, mňam, mňam, mňam. Tady pomerančovej, nebo třešňovej, nebo jaksi mrkvovej džus, jo. Houbičky, to budeme dělat k obědu, no a tady jablíčka, kiwi, banány a tak dále, no a všechno si to pěkně uděláme. Pak si zabrnkáme tady, jo. Můžeš tady vykoupat, jo, tady je trošku nepořádek, samozřejmě, tě se potom otvírá, začíná sezona a leží to krásně o samotě, jo. V přírodní rezervaci, tam je jenom jeden soused, tam se jezdí koně, jo. Potůče kratší, šumí tady dole krásně, jo, vidíš, Ptáčkové zpívají, jo? Tak jo, tak bude to pěkný. A hlavně to ti bude to chutnat a vyzdravíš se krásně tady ze všeho městského, jo, zmatení. Tak ahoj.